Dobrá, cvičet donocovací prostředky na ty chlapy, pouta. Máme tady agresivního muže, který tady napadal pracovníky, který malujou silnice, popilej, nakonec se snažil napadnout i nás. Pán nadechal 2.22. Bohužel tady mám větší problém, má tady syna, 8letýho, o kterého se nemá kdo postarat. Budu potřebovat na místo asi policii a sociálku. Takže pána si odvezli na záchytku od Praha a toho chlapečka si tady převzala policie. My pojedeme na se úřadě. Ano, rozumím.